Tak, zaraz jdu kamarádi, další video, další hledačka. A já jsem se rozhodl, že pomaličku už nemám tolik svázané ruce, už můžu pár informací pustit do éteru a tak se budu snažit vždycky nějakým způsobem to video, tu hledačku obohatit nějakými informacemi, které jsem získal od archeologů. A první, co bych chtěl začlenit do těch videí, je, že vždycky tam uvedu nějakou věc, kterou jsme našli. Já jsem věděl kulový, co to je. Dám nějaký nápovědy na začátku videa, aby budete moct hloubat celý video a na konci to samozřejmě odhalíme. Věřím tomu, že většina z vás se s tím už třeba někdy setkala. Budete daleko chytřejší než já. No tak to je na beton. Takže teď se na to mrkneme a nenechte se rušit a mrkněte na nápovědu a na předmět, který jsme našli z archeology zrovna nedávno, a na konci si řekneme, o co se jedná. Nápověda. Jedná se o předmět z kategorie military. Já jsem Němec, ein echter Deutscher. Proslul jsem patentem z roku 1828. Byl jsem za své zásluhy 1864 povýšen dědičně do šlechtického stavu. Umírám v rodné Zemrdě na zápal plic a od roku 1909 zde mám pomník, který kombinuje oslavu mého řemesla a 3 válek. Tak hezky jsem to měl rozmluvený a volali jsme z práce. Věřím, že to taky znáte. Každopádně, než začnu prezentovat první můj úlovek dneška, točitelný, mám asi 10. 12. vykopanou díru, ale všechno náboje, strašně to rozčilovalo. Každopádně chci moc poděkovat všem, co mě posíláte, budete posílat a posílali jste knoflíky. Arzembronzový, neskutečný masakr, mám jich teďka 200 a to ještě jsem nestačil zpracovat pořádně ty svoje, dal jsem tam jenom takový ty topy, ale budu tam dávat všechny. Chtěl bych opravdu udělat nějaký souhrn z celorepublikového sběru vámi poslaných nálezů arzembronzových knoflíků a třeba nám z toho potom vyjde nějaký závěr. Mám jich 200 zatím, 200, chci jich udělat 1000. Samozřejmě nejen jenom pro ty, co budete posílat, ale pro všechny na konci roku nebo po roce, takže někdy v březnu to poskytnu úplně všem zdarma, takže teď jste se mohli úplně v klidu teďka koukat, co já tady blbtám zase nějaký nesmysly, co už mě lidi naposílali, je to jenom prostě ochutnávka všeho možného, ale už se mě jedny propojili a dokonce už tam máme třeba takový ty koně, kytky, jasný divočák tam je úplně topovej. A pak tam mě dostal jeden knoflík, kde je Davidova hvězda, takže jak bych to, ne, teď mi úplně vypadlo to slovo, církevní prostě, jo. No, nic, hele, jdeme na první točitelný kop, tak to nezdržuju, u kořínku, čím jiným ne, číhejte, takovýhle macek,
Samozřejmě Arzembronzový, o tom se nebudeme ani bavit. S bradavkou. Alenka bude mít radost, že to zase takhle prezentuju. Jinak Arzembronzák je směs mědi, cínu a olova a stopové prvky nese ještě železa, zinku a niklu. Tyhle moc často ty záda nemývají. Já mám jeden doma, kde ten plech je naletovaný s tím očkem. Jeden jediný, jinak ostatní tady vždycky jaké odpadly. Tady už vidím, že budou prosvítat kružnice. Nádhera, nádhera. Tak jo, hele, držte palce, já se tady zdržím. Jaková strouha vyschlá. Je to tady trošičku jakoby ve svahu. Myslím si, že nějakou naději bych mohl mít. Tak jsem v jiném lese. Ten les, co jsme teď doteďka koukali a byli, tak tam toho už moc nebylo, nebo spíš vůbec nic. Ale abyste neřekli, že točím jenom Arzembronzový knofliky, signál 57 a takový to, řekl bych, rolničkovitý. Nic starého, podle mě odhadem ani ne třeba do 100 let. Ale pěkný signál, takže na první kop v lese vůbec není špatný. Tak kamarádi, pod signálem 72 na Deus 2. Konečně mince z lesa. Já už vím, že to nebude nic extra, ale bude to zřejmě dobrý rok. Do videa. Omluvte prosím jeho neznalost, tuto minci našel teprve podruhé v životě. 1985, je to možný? No a teď tomu dá ještě korunu. Ne, 1995. Tak když nenajdeme nic staršího, tak bude nějaký aktuální historický okýnko. Přátelé a kamarádi, po 2,5 hodinách něco zřejmě novodobého. A už jsem to měl v ruce. Ale ještě jsem to úplně nerozbalil, i když já úplně tuším. Máme nějaký řetízek, začneme takhle ze zadu. Nevím, jestli nebude stříbrný výbuch. Každopádně věc novodobá. A koukejte. Štír. To by mohlo být stříbrný, ne? To by to bylo nějaký víc zakrustělý, kdyby to nebylo stříbrný. Tak to někoho zamrzelo. Tyjo, a u nás v rodině si myslím, že žádný štěr není. Já jsem střelec. Lady Fačatová, to je pana. Tyjo, a kluky nevím. Zjistím. Ale tohle to po více jak 2 hodinách potěší. Já tady mám špejly, jak to potom počistím. Nafotím vám to. Nechci, aby z toho něco upadlo. Tady koukám, že to je takový tenonkatý, ta noha zadní. Tak to nechci dřít. Ale je to těžký. Nedivím se, že to prostě na tom řetízku ruplo. Tak, jeden z posledních kopů, za chvilku se vypovídám k smrti. Ale mám tady knofl. Je hodně zakrustěný. Ale vidíte to očko, takový to robustní. To bývá na Arzembronzákách. A říkám krusta jako blázen teda, takže ani po hraně, když jsem to zkoušel lehce o rukavici, tak nemůžu ještě tady na 100% říct, jestli to bude nebo nebude ABčko. Moc by mě to potěšilo, protože já mám plnou kapsu bordelu, ale co bych vám chtěl ukázat, tak skoro nic, tyjo. Jo, štír dobrý, mince taky dobrá, ale prostě to je, já nevím,
40 kopů nic, pak něco, pak zase 50 kopů nic, jo. Takže na tohle jsem zvědavý. Asi jestli bude arzen bronzový, tak si myslím, že bude holej. Nic tam neprosvítá, ale i tak potěší. A všem děkuju, kdo posíláte do katalogu. Blížíme se k číslu 200. Až budu mít 300, začnu analyzovat. A až bude 1000 anebo za rok, tak ten katalog komukoliv, kdo si řekne a napíše, tak mu ho zadarmo pošlu. Takže sbírejte, hledejte a prosím, posílejte. Tak předtím ten knoflík, to byl poslední nález. Uvidíme, jestli to za ty 2 dny dá aspoň na jedno video. Každopádně, ty, co se koukají teďka na premiéru, tak probíhá v Hradeckém muzeu výstava spolupráce muzea s detektoráři. To můžu vřele doporučit. Dá se říct, že já v tomhle programu jsem od úplného začátku a musím prostě říct, že nebej tohohle programu, tak bych nezažil spoustu úžasných chvil a nenašel bych spoustu úžasných věcí. Za to můžu dát ruku do ohně. Věřím, že tenhle kanál ten je hlavně sledující slušnými hledači a hledači, kteří odevzdávají a spolupracují. Takže můžu říct, že jste na správné cestě. Tady se mrkněte na pár věcí z té výstavy, protože věřím, že ne všichni se tam dostanete, to mě je zcela jasný. Každopádně, když budu moct, tak vám vždycky něco ukážu. To, co si myslím, že by pro vás mohlo být zajímavý. Na konci tohle videa rozluštíme tu divnou věc ze začátku. Vy mě napište do komentáře, jestli v tom mám pokračovat. Já si myslím, že by to pro vás mohlo být přínosem. To je spoustu věcí, co jsem z archeologie našel, jsem nepoznal. A pak nám byly teprve prostě vysvětlený. A zase to je prostě propojený s tím, že když víte, co ten předmět znamená, co je, a víte o tom, co se v té oblasti dělalo, tak se vám začnou prostě propojovat ty informace, ty hmotný s těmi písemnými třeba. A to má úplně prostě jiný potom přínos a jiný pohled na věc. Takže mrkněte na to, co bylo na té výstavě, pak se dozvíme tu divnou věc, na závěr Lady Farčatová. Těšilo mě a zas brzo. Čau. Takže ty zkušenější ve mně poznali Johanna Nikolause von Dreise, německého puškaře. Proslul jsem jako konstruktér pušky tzv. Jehlovky. Hádaný předmět je krytka pruské jehlovky vzor 1841. Tato krytka je značena prvním gardovým plukem, který v místě nálezu po bitvě 3. července 1866 tábořil. Tyto krytky totiž měly na sobě označení pluku. Jinak, kdybyste to našli v terénu, je to z masivního litého mosazu a sloužilo to vlastně úplně jednoduše k tomu při přesunech vojáků za špatného počasí, aby do hlavním prostě nezatýkalo. Nalezení věstonické Venuše. Věstonická Venuše je keramická soška nahé ženy vyrobená z pálené hlíny pocházející z mladého paleolitu, datovaná do období 29 000 až 25 000 let před naším letopočtem. Tato figurka spolu s několika dalšími z okolních lokalit je nejstarší známá keramická soška na světě. Její objevitel vyvrátil dosavadní domněnku, že keramika nebyla v době paleolitu ještě známa. Soška byla nalezena 13. července 1925 v popelišti v horní části pravěkého naleziště mezi Dolními Věstonicemi a Pavlovem v prostoru archeologického naleziště. Paleolitický nález uskutečnil tým archeologa Karla Absolona, který zde prováděl výzkum v letech 1924 až 1938. Absolon u samotného nálezu přítomen nebyl, ačkoliv je většinou za objevitele označován. V okamžiku nálezu byl totiž ve Francii. Sošku nalezli dělník Josef Seidl a technický vedoucí výzkumů Emanuel Dania.
Ve zbytcích pravěkého ohniště o průměru asi 10 metrů ležela soška společně s kamennými nástroji a zvířecími kostmi. Byla rozlomena na 2 kusy, ležící asi 10 cm od sebe. Nejprve se nepředpokládalo, že patří k sobě. Po očištění se ukázalo, že se celek podobá ženské postavě. Kromě Venuše byly na místě nalezeny i další keramické plastiky, většinou vyobrazení zvířat.